No a jedeme, doufám. Takže krásné nedělní dopoledne přeji všem. Dnes začínám trošku úplně od konce. Začínám v sektoru V, kde jsem v podstatě došel vždycky až v půlce. Ale já plánoval jsem si dneska cestičky, abych vám to prošel skoro celý. Jak škojí oči. Ahojky. Teď jsem se lekl, mě tady slečna chytla ze zadu. Takže přátelé, ještě jednou krásné nedělní dopoledne. Uděláme si procházku po Blešin trhu Praha, ulice U Elektry 7. Otevřeno naprosto každou sobotu neděli pro návštěvníky. Od 6 do 14, pro prodejce od 4 do 16, pecka, zdravím Humenné, dneska jako první, vy se mi tady snad předháníte, zdravím do Lutína, přátelé, ještě to odkecám, takže vstupné 20 korun přes turniket, 70 korun parkovné osobní vůz, po celý den 100 korun na dodávka, máme tam takovou risku na pokladně pro ty, co se rozčilují, že nemají dodávku. Takže pokud budou mít problém, uviděj přesně, jak jsou vysoký a auta vyšší než je riska, platí 100 korun, je to jednoduché. Pro ně máme vzadu vyčleněné parkovací místa daleko větší. Vepředu, když nám takovýto sekáč zaparkuje, tak je problém vyparkovat z toho místa s osobním vozem, protože přes něj není vidět. Tolik asi k vysvětlení tohoto. Prodejci, prosím pěkně, máme prodejní místa 2x3 metry pěší, ty jsou za 150 korun. Zdravím, pane Škrabálek, dneska jsem vás zachytil, takže nemám restík. Včera jsem to, myslím, nezachytil, anebo pozdě. Takže místečka za 150 korun, 2x3 metry pro pěší. Pro osobní vůz 5x5 metrů, nebo spíše něco kolem 25 metrů, spíš více. Protože obsazujeme i místa tady v sektoru V, který je do oblouku. A aby jsme mohli v oblouku udělat místa aspoň trošku rozumné, bylo nutné ho na začátku udělat malinko menší než 5. Tak jsme je proto udělali delší. Zdravím do Albrechtic, zdravím do Znojma. Dneska mi do toho sluníčko tolik nepálí, takže i líp vidím. Tak, ceny jsem vám řekl, jo, neřekl. Místa pro auta 5x5, ale 400, prosím pěkně. Zeleninu, pokud prodává někdo, nebo uzeniny, v podstatě cokoliv, co se týká farmářského trhu, tak stojí 600 korun jedno místo. Místa jsou umístěné v zadní části sektoru E, pro nás interně přejmenované na Z, hovorově farmářský trh, takže si to přeberte, jak vám to bude nejlépe. Náš farmářský trh se rozjíždí čím dál víc. Máme tady... Musí být 4. No to už je takový mě. Tak vidíte, děkuji tady za zprávu. Simpson Prej se prodal. Někdo se mě ptal. Včera jsem odpovídal do komentu, jestli jsou tady motorky. Říkal jsem si, že když mu napíšu, že tady byl Simpson za 20 nebo 25, už nevím, kolik přesně stál, tak jsem čekal, že se mi vysměje, že se ptal na motorku. Ale zrovna ten Simpson byl teda velice pěkně vyvedený. Pro nějakýho fajnšmekra určitě šikovná věc. Tak doufám cenu. Já se vždycky odbočím, pak zapomenu. Když tak mi někdo tady vypruďte, že jsem něco zapomněl. Kolo, co tu bylo? Jedno kolo, co tu bylo? Helejte, mám dneska kousek času. Já půjdu vlastně zpátky tadyma, takže já se tam podívám. Zeptám se, na kola jsem se, máte pravdu, dlouho neptal, tady máte třeba 2, takže zeptám se, to malý modrý za 2,5 a to větší stříbrný. Malý je za 2, větší je za 2,5. Na velikosti, oni se ptají občas, na velikost to je kolik? 24, 26, jak jsou ty velikosti? Nevíte? Nevíte. Tak přátelé, jenom takhle pro srovnání, malé, velké, za 2, za 2,5. Jedeme dál. Zdravím do Belgie, tady zelený krasavec. Já pamatuju akorát BMXo, ono dneska to má od jednu tyč víc, od druhou tyč vohnutou jinak a už je to. Za co je tady tohle reflexní?
taky za dvojku. Takže přátelé, vidíte sami, 2,5 tisíce průměrná cena kol. Kdybyste měli dneska cestu jednoduché V24-25, teď jsem se akorát potřeboval podělat, ano, 25, takže vidíte sami, kol tady má pán asi 6, 7, 8, pokud někdo má zájem a má to kousek, račte vyrazit, hned vedle si můžete koupit na památku Goťákovu desku, k tomu si koupit porcelán do poličky, no a můžete jít domů maximálně spokojení a samozřejmě chudší o nějakej ten tisíc. Jenom orientačně zeptám se i tady, tahle mini věž, co stojí? 700. Tak přátelé, 700, tady to vidíte, takovouhle věž na 4, to je na 4, na 4 CDčka, jo? Tak, za 700, krásná stříbrná mini věž. Dneska na jednoduchým V26, pokud má někdo čas, chuť, zájem, můžete si přijet, vidíte sami, tak jak říkám, někdy jsou ty věci opravdu krásné, člověka až překvapí ta cena. Zdravím do Drahově, zdravím Jižní Moravu, zdravím do Teplic. Přátelé, věřím, že včera jsem odpověděl na úplně všechny vzkazy. Měl jsem na to čas, byl klid večer, bál jsem se jít lehnout, soused chystal nějakou velkou oslavu, říkám, ať mě to nevzbudí. Nakonec vše dopadlo k mé spokojenosti. Takže přátelé, tady máte pletací jehlice. Tak, vzduchovka. Čiteli, co za tu vzduchovku? 1200, ptáte se mě občas na vzduchovku, tady máte 1200, takže průměr, no. Ano, ano. S tím bankomatem je to opravdu jakoby problém. Já vím a každému říkám, to teď můžu říct, když tady rovnou živě vysílám, přátelé, problém s bankomatem. My tomu bankomatu dáváme pouze díru ve zdi a elektriku a my jsme tam dali asi dvakrát papírek, že dává jenom eura a to ještě, že dává za dvojku jenom 50 euro nebo kolik a... Ale vaše banka to musí vyřešit, jo, musí. Říkám, my jsme tam lísteček nalepili hned ráno, ale pak to někdo. Takže, přátelé, to je jenom taková vsuvka. Máme tady obrovský problém teď s bankomatem. Z nepochopitelného důvodu, když chcete 6 tisíc, tak ten zloděj vám vyplatí jenom 150 Eček, což si myslím, že takový kurz, to už je opravdu brutální, to neměla ani ta věhlasná směnárna na Staromáku. My se snažíme to řešit. Když zavoláte na helpline, kde mají napsáno, že mají 24/7, tak zjistíte, že v České republice, v Praze, 24/7 pouze pro anglicky mluvící zákazníky. Česky vám ta slečna pouze mezi pondělkem a pátkem řekne, já nevím, co s tím dělat. Takže asi takhle jsme vyřídili záležitost s bankomatem. Zdravím do Perníku. Motorové pily. Teď nevím, jestli už byly nebo budou, ale ještě budou určitě. Já vím, že tyhle ty věci ta neděle je jakdy. Někdy říkám, že v neděli je narváno ledničkama. Minule se nám stalo, že nám v neděli tady snad nebyl ani jeden prodejce. Pokud jste se mě ptali včera na nějaké drobnosti, to je potřeba opravdu přijet, kouknout se. Tam je řeznická ocílka a podobně. Jo, to jsou věci, které musíte hledat. Zas vám dneska řeknu nějaký cen. Je tu někdo u toho? Uzdrav. Hele, řekni mi to zleva doprava. Co to je? To je sušička tohle? Za tři. Tady máme pračka za tři. Další pračka za 1500, za 4 nerezová božka. Odvezeš to? Odvezeš záruka? 3 měsíce, přátelé, takže vidíte sami, dneska jednoduchý V, kde to jsme 49, 40, no kolem místa 49, 50, mám pocit, že to je, pokud by někdo chtěl, vidíte sami, skoro každý prodejce, ano 50, říkám to dobře,
skoro každý prodejce je schopný vám na tohleto zboží poskytnout minimálně 3měsíční záruku. Pokud je s něčím takovým problém, doporučuji si nechat napsat aspoň nějaký papírek a pak vám pomůžu klidně vyřešit případnou reklamaci. Tohle je elektrokolo, nebo co to je? Tohle je nějaký retro, ne? Za kolik je? Za trojku. Ptáte se mě občas na elektrokolo, tak tady máte takovýto retrokousek halogeny, které dosvítí až do Bratislavy. Přátelé, za 3000. To musí uhánět minimálně 300 z místa za ty peníze. Nádhera, dobrý den. Tak jo, na kolo jsem se tamhle zastavil, takže snad pán bude spokojený s cenou tam těch druhých. Tady tohle je takový obyčejnější. Takže nevím, jestli jsem pozdravil Košice. S využitím náhradního parkoviště, jaké myslíte náhradní parkoviště? My tady používáme výraz záchytné nebo přípravný had, což se obsazuje v noci v pátek v 10 hodin, aby prodejci měli kde čekat, než se otevře pokladna. A pak máme to naše záložní parkoviště vzadu a to se otvírá v případě, že se tady naplní místa pro dodávky, protože máme opravdu problém s řidiči dodávek. Když má 7-metrové auto, tak to prostě postaví napříč 4-metrovými místy, zabere tam místo pro 3 normální dodávky a místa, které jsou pro něj 7-metrové, 8-metrové, 10-metrové, tak tam pak stojí jeden malej smutný tranzit, kolem sebe spoustu místa. Takže pokud nám to takto blbě zaparkují, otevíráme parkoviště naproti. Samozřejmě máme vám... Teď jsem poslouchal vysílačku. Samozřejmě pokud tam zaparkujete, nakoupíte si velkoobjemný zboží, tak vám umožníme projet tím naším parkovištěm. A pokud si ponesete věci na parkoviště osobně, tak dostanete vrácenku, aby jsme věděli, že to nenesete jenom na ulici do nějakého parkoviště, což se tady děje docela běžně. A pak nám tvrdí, když stojíme u vás a dostanete se na vrácenku zpátky. Takže přátelé, pokud jsem na něco zapomněl odpovědět, klidně mi to znova řekněte. Já když se soustředím na to, co koukám a abych o něco nezakop, tak samozřejmě zapomenu někdy i na něco odpovědět. Tak, tady máme takovouto kombinovanou pěknou ledničku. Příteli, můžu mít dotaz? Co za tu velkou lednici? Jednoduchá otázka, jednoduchá odpověď. Jo, co stojí ta velká lednice? 3000. A jste schopni ji odvést? Odvezete ji, když někdo bude chtít odvést? Ne, takže jediný prodejce teď momentálně tady, kde máte takovou krásnou lednici, ale bohužel odvoz sami. Jo, v pohodě, to já jenom se ptám. Takže paní s brigadírkou, koukejte, jo, další dvě brigadírky, ani jedna zelená, ani jedna. Opravdu, já z toho udělám snad solo příběh, protože abych něco zháněl takhle usilovně, tak dlouho a nesehnal to, to se tady prostě nestává. Samotného mě to mrzí. Já vás takhle oběhnu, přátelé. Tak, pěkná práce, botičky, malá hrabárna. Tak. A jak jsem to říkal, že to půjdu, jak jsem to asi takhle. Dneska jsem si vymyslel trasu, abych to stihl projít co nejvíc. Tak pardon, tak doufám, že se mi to povede. A koukám, že první lidi, kteří neví, procházíme se. Tady zase paní zdraví hezky, zdraví všechny. Tak, dotaz měl, kde to je, takže pro ty, co přišli a jenom tak ze zájmu koukají, procházíme se po Bleším trhu Praha, ulice U Elektry 7. Často se mě ptáte, že vám nejde ulice U Elektry 7 dát do navigace. Je to tak, bohužel. Pokud chcete do navigace, tak doporučuji U Elektry 5 nebo U Elektry 9. A buď to vás to navede o kousek před nebo o kousek za, ale kolona, která tady je a ty davy lidi, které proudí, vás už sem přivedou.
takže já to asi takhle napíšu i na stránky, že doporučuji při navigaci zadat u Elektry 5 nebo 9, abych dokončil. Otevřeno máme každou sobotu neděli, naprosto každou sobotu neděli, od 6 do 14. Pro návštěvníky vstupne 20 korun přes turniket, 70 korun parkovné osobní vůz po celý den, 100 korun dodávka. Pro prodejce oficiálně pokladna otvírá od 4 hodin ráno, plat se vyklízí do 4 odpoledne. Nedočkaví prodejci mají možnost přijet už v pátek v 10 hodin večer, takže ve 22.00. Mají možnost zaparkovat do našeho přístavního hada. Ahoj Ivanko. Takhle vidíte, takhle skvěle nám tady jezdí Ivanka s vozejčkem, vynější košíky, aby se nám nehromadil odpad, nelítali vosy. Máte kolikrát nezbedný prodejce, kteří nám k tomu koši vyhodí i objemný odpad. Zužuje nám to potom průchozí uličku. Modely kamionu, autobusu, najde se, upřímně, já jsem sám tady hledal ten autobus, no, tak teď si nespomenu na ten název toho autobusu, ještě ten první hranatej po ješelce s ovládačkou a sehnal jsem ho asi až po roce a půl, po dvou letech. Takže pouštíme od 10 hodin na to parkoviště, abych to dopověděl. Máte k dispozici otevřený bufet, toalety. Takže není problém, postaráno o vás je. Kdo přijede, tak tady máme zácpu, tady proběhnem. Kdo přijede 10 hodin, tak to jsou většinou lidi, kteří potřebují. Ano, je tu občerstvení, teď jsem to dopověděl. Co tak používat, nevím, co tím myslí, pato, když tak mi to řekněte. Normálně. A no, teď jste mě zase úplně rozkopli, takže teď vám nevím, co jsem to chtěl. Jo, k tomu hadovi, do tu 10. hodinu, to sem najíždějí prodejci, kteří víceméně, když přijedou a mají možnost vybírat, jestli chcou začínat s prodeji v sektoru D nebo E nebo Včko, tak mají jistotu, že stojí na tom prvním místě v tom sektoru. V podstatě, když neplatíte rezervaci, nemáte nikdy jistotu stejného místa. Pokud 10 hodin stojí před bránou a vybírá si hned první místo, tak samozřejmě je velká pravděpodobnost, že návštěvníci jej najdou, pokud možno po každé na stejném místě. Tady zase nějaký čepice, to jsou kapitánský, takže nic. Nějak se nám to nedaří teď poslední dobou. No, něco dalšího, nenapadá mě, co se někde chtěl někdo ptát. Takže se budeme jenom koukat, zeptám se vám na cenu. Ať to fičí za kočárem. Prášit, dnes říkám úmyslně, prach tady nemá nikdo rád. Koukneme, co by jsme tady něco zajímavého. Zdravím, paní Vítovcová, zdravím. Hned jsem vám tam na začátku ukázal opět nezelený. Tak, co tu máme? Nevidím tady momentálně nic převratného. Tady máte něco skla zase, opatrně, aby nám to nikdo nerozšlápl, nějaký videokazety, doufám teda. Posledně jsem ukazoval videokazety nebo DVDčka a ve finále jsem tam koukal na počítačové hry, pardon. Tak, vidíte, jaký pelmel, neprší, určitě tady neprší. Dneska máme tak nějak lehce pod mrakem, je to dobře. Tohle je tak nejideálnější počasí na ten blešák. Když pálí sluníčko, lidi to nemají rádi, potí se, pak tady chodíte jak ve fitku. Když vám prší, zase vám všecko mokne. Tohle je opravdu nejideálnější, hoj. Tohle je takovýhle krásná koloběžka. Prosím vás, nepište mi na tu stránku.
Já už jsem se i přesměroval všechno, pořád mi píšete na stránku, mě to vrčí v ruce, pak samozřejmě vám i obraz přitom skáče. Pokud možno vyčkejte chviličku, napište mi to až potom, nebo to napište takhle do toho komentu v tom videu. Jestli vám jde o to, že vás zapomenu pozdravit, tak si dám záležet, aby se tak nestalo. Ahoj, ahoj. Hele, pojď mi tady taky říct nějakou cenu, nějakou pračku tady. Co to je? Jenom pračka? Pračka. Tady jsem minule točil cedulku, že jo? Jo. Jo, tak výborně, takže už budou vědět. 2700, 2,5, 2000, sušičku chtěli, 2800. 2800 za sušičku. 2,8. A po 2,8 takovýto pračky. Dneska ho najdete na D60. Tady opět ukážu takhle kontakt. Víte, jeden z těch nejvzornějších, nejspolehlivějších prodejců. Děkuju, kluci. Můžete se obrátit i telefonicky, doveze vám to domů. Dneska poprvé jsem narazil na prodejce, který nebyl ochotný dovízt domů. Nestává se to často. Takovýto ideální set, pouze se třema židlama. Jo, čtvrtou někdo už rozset. Co za něj? 1700, přátelé, dneska na D39. 1700 za ideální set, ale jen se třema židlama. Zdravím do Michalovci. Nebo do Michalovců, by se mělo správně říct. Ať to nekomolím. Ahoj, ahoj, ahoj. Zase tady máme nějakou tu hromádku. Madrací, válendy. Draku, hele, za kolik máš ty madrace? 300 korun kus. Takže, kdybyste se někdo chtěli ptát, 300 korun kus. Tak, blížíme se do další otočky. Kolik máme? 25. Vypadá to, že jsem to dneska zvolil krásně. Sám z toho mám radost, že nemusím přehazovat z ruky do ruky. Krásně vám to obejdu takhle do kolečka. Budu pokračovat v další uličce. Hliníkový elektrony, pěkně. Ptáte se na ně taky často. Ceny opravdu od 1500, 2000. Minule měli asi za 4. Ceny jsou různé podle toho, jaký ten disk je hezký, samozřejmě jak je veliký. Takhle vám ukážu detaily na lžičenky. To bude zřejmě sběratelský kousek. Tak, nějaký ten porcelán do poliček, sošky. Takže nejenom vetež, jak všichni říkají, ale i tyto krásné kousky. Děkuju, chlapci. Taky šéfe, kupte si něco od nás. Vidíte to, já si musím koupit, aby měli kšeft. Ne. Chlapci, určitě kšeft máte. To jsou krásné věci. Ale já takové věci třeba nezbírám vůbec. Jako já... No, tam se dokonce se mě ptají na takový ty, jak to bývalo kdysi, ten pes, jak toho jelena drachní a to. Každý to měl doma, jo? Tak jako svetr s jelenem, že? No, a dneska to chcou, dneska už to není, no. Chlapci, děkuju, mějte se, ať se daří. Tak, přátelé, podíváme se do bedínek. Nějaký malý detailík, ať to vidíte. Tady asi nemá cenu se ptát, po čem je kus od kusu. Tak. Pěkně půjdeme dál, v této ulici samozřejmě na konci máme ten náš slavný sektor farmářského trhu. Zase nějaký kola, chlapci, hele, kola, po čem je máte? Jak je to velký tady tohleto? 24, za co je? No. Dvojku? Já se ještě zastavím, a tohleto? 5000. A jak je to velký? 28, koukám, ano, už to vidím na vidlici. Oni se ptají, ale mě to nic neříká, že jo, já to neto. Hele, já se určitě zastavím tady na to podívat. A to druhý, to je zase malý něco, že? To je 20. 20, no, to teď jsem kupoval malýmu, nebo manželka. No. Dobrá, hele, ještě se... Zaseknu se, uvidím. Jo, tak zatím. Díky moc. Přátelé, víte, kola, to je... Nejčastější dotaz, teď se vám zase zeptal na pár cen.
Zas nějakou chviličku budu kolem nich jen procházet, abyste věděli, jaké tu jsou. Mimochodem, kdybyste se chtěli zastavit, tak je to v sektoru D, místo 22. Pane, spadněte z toho kola, halo. Jste z toho kola, jo, tady mezi těma lidma. Děkuju. Takže v sektoru D, místo 22. Kdybyste měli zájem o některé z těch pěkných kol, co jsem vám ukazoval. Tak to pojdeme dál. Teď jsem se chviličku nekoukal, kde to je. Další, kdo neví, zdravím dozvolená. Prosím pěkně, Blešitry u Elektry. U Elektry 7. Jsme největší bleší trhy v Evropě, prosím pěkně. Nestydím se to říct nahlas. Když se na to podíváte, jsme opravdu na 5 hektarech. Obrovský plac, plný úžasných lidí, skvělého zboží, ledničky se zárukou, možnost odvozu, cena v průměru od 2000, sušičky 2000, 1500, 1600, je nutný se zeptat, koupíte takovouto pekárnu na chleba, nebo je to friťák, teď nevím. Kolikrát se mě ptáte na aku, tak dívejte se sami, tady vidíte, co všecko si tady můžete vybrat. Kdybych se měl ptát na každý kousek, který mezi tím má, přilbu vidím, na přilby se mě taky často ptáte. Nové tady prodává od 600, 6, 8, 1500, takže je potřeba to projít ten plac, protože upřímně, proč kupovat za 5 kilo starou, použitou někde u stánku, když o 100 metrů dál koupíte fungl novou za stejné peníze. Tak já to tady takhle projdu, tady mi pán teďkom baťuškem udělal stín. Tak, jak je to k nám daleko ze Suchdolu? Pane bože, to jsou otázky. Nevím, pane, na to máte dneska Google, vzhledem k tomu, že na to koukáte, máte internet. Vy googlete si, zdravím do Mostu, vždycky Most, koukám. Konečně se mi tady taky někdo ukázal. Přátelé, na to, kolik to stojí, kde to je mi až divný, když se na to někdo zeptá. Když už na to kouká, tak ví, co je zdroj. Vygooglím, podívám se, když jsem blízko, nelením, sednu na tramvaj, na autobus, přifrčím. Bohužel nám momentálně nejezdí naše kyvadlovka, protože ulici Poděbradskou brutálně opravuje. Klasickým českým způsobem, ani nevím, jestli jedna, dvě nebo více firem. To znamená, že není nic divného na tom, že se od 3 hodin na stavbě nic neděje, že o víkendu je stavba prázdná, že oprava, která trvá týden, tak tady u nás trvá měsíc. A dál se k tomu vracet nebudu, protože se znova rozčílím už teď. Mě to štve, protože to způsobuje obrovské komplikace lidem tady u nás. Zdravím do Liberce. Děkuji paní Evině, že poskytla informaci, kde nás najdete. Já to kolikrát nestihnu říct, někdy mi přijde, že už to opakuju mockrát za sebou. Tak, teď se musím zase trošinku rozkoukat. Vždycky mě to strašně naštve, když mám mluvit o něčem, co je v České republice naprostý standard. A znepříjemňuje to život lidem a nikdo s tím nic nedokáže udělat. Když si vzpomenu, ahoj, když si vzpomenu, já už jsem to tady taky zmiňoval, zeptám se, teď tady pěkná postel. Dobrý den, co za tu postel? Prodaná, takže přátelé, jenom se můžete podívat, co tu dnes bylo v mání. Bohužel, prodáno, ty židličky taky? Všecko už je prodaný. No vidíte, tohle je jeden z těch šťastnějších prodejců. Pojede domů prázdnej a bohatej. Takže přátelé, vidíte to? Není pravda, že tady nejde něco sehnat. U nás seženete skoro vše. Zase kola. Tak kouknu se, jestli jsem na někoho nezapomněl. Zdravím do Plzně. Slovensko už jsem zdravil i všeobecně. Hodiny ty si najdete taky ve videích. Máme tady asi 2 nebo 3 prodejce. Tam byl průměr nějakých, teď nevím jestli 2000, 2500 za ty malý. Kolik tady za ty hodiny bylo? No, 2000, takže vidíte to sami. Už si dokonce i některé ceny pamatuju.
zase abych neřekl něco, tak se stejně zeptáte případně, že jo. Tak, kdyby boty, helejte ten pán, dneska ho tady nevidím, ale určitě se vám za ním kouknu, až vám přijede, nebo až nám přijede, prodává speciálně věci na motorky, od rukavic, přilep, vím, že tam měl i boty, oblečení, kalhoty, už jsem ho tam dvakrát točil, když přijede, zastavím se u něj, když bude mít chuť a zájem, udělám mu taky malinký promo, abyste si ho mohli najít, když tak vám potom i v komentech napíšu, že tam na něj máte kontakt. Tak přátelé, a dorazil jsem pěkně do takový malý kluk, tak velký batoh a malé mě tím batohem porazí. Tak, farmářský trh, ten tady projdeme jednou stranou, až půjdeme zpátky, koukneme se na druhou stranu. Minule tady měli brutální rajčata. Se mi to strašně líbilo, ty byly takový dlouhý. Úžasný, pardon, děkuji. Úžasný rajčata na chlebíčky. Normálně z rajčete uděláte 4 kolečka, tady z toho rajčete jich uděláte 20. Ale teď je tady dneska nevidím, škoda, škoda. Tak, opravdu vše se. Pane Škrabálek, jestli vás můžu poprosit, až po odvysílání, vaše vzkazy a některých dalších mě vždycky do toho zavrněj. A minule jsem si všiml, že to má dokonce i vliv na kvalitu. Já to chci co nejmíň komplikovat čímkoliv. Už jsem dokonce přesměrovaný, už nevím, co pro to víc udělat, ale tyhle ty vaše vzkazy, ty mi se tady přímo zobrazují. Nebo jestli mi zase někdo dokáže poradit, poučit mě, ať si zruším upozornění. Přátelé, to bych potom dělal 10 minut úpravy před vysíláním, 20 minut po vysílání. Chlapci, kdo je tady od tohohle, řeknete mi nějaké ceny k těm ledničkám? Musíš do něj víc kopnout, on tě neslyší. Tak, hele, ty ledničky, prosím tě, řekni mi nějaké ceny k tomu. 1500, všechny. Všechny. Tak, jsi schopný to i odvíst? Odvíst to jsi schopný taky? No, já mám kamaráda už. Dobře, já se jenom ptám, jestli jako jsi schopný odvíst, záruku na to dáváš? Ano. Tak, super, díky. Takže přátelé, dnes jednoduché V5758, další z prodejců, který vám nabídne od 1500 ledničku, pračku i s odvozem, zárukou. A jak jsem předtím zdůrazňoval, ještě je jeden na nákladovém nádraží. Ano, vím o tom. Posledně se mě ptal někdo, jestli mi to vadí. Samozřejmě, že mi to nevadí, protože právě kvůli těmto drobným pokusům rozjet blešák vynikne, jak to není jednoduché, jak je důležité si umět poradit s tak velkým placem, s tak obrovskou spoustou lidí. Máte co člověk, to natura, povaha, to názor. Já tomu úspěšně odolávám už 18 let. Taky si myslím, že to tak vypadá. Na Žižkově vidíte sami, je to chvilková záležitost, třeba se jim to podaří. Dobrý den. Takže uvidíme, čas ukáže, čas rozhodne. Zas tady máme nějakou kus 400, přátelé, dívejte se, tady máte takový pelmel kol. Vypadá to, že je to poskládané z toho, co dům dal, kus 400. Tak to je spíš vyloženě pro někoho, kdo si s tím bude chtít pohrát, udělat z toho ještě pěkný kolo. Dnes na jednoduchém V65 koukám, ano. Kola jsou relativně pěkný artikl, spousta lidí se na ně ptá, dobrý den. Vidíte, pro míň solventní, mladý, nadějný pár. Kočárek určitě už od pohledu minimálně trojkombinace. Kočárky tak samo, už se ani neptám někde,
máte od 500, 600, teď to tady proběhnu, od 500, 600 za kočárek až po třeba 2,5 tisíce větší kombinace. Tak, to ani nepřečtu, co to je, nestíhám. No, to byl takový nápad, to zase odpovídám teď na dotaz, když někdo říká, minule mi přišly dokonce i SMSky, jak máme vědět, o čem mluvíte, když tam odpovídáte na něco, co nevíme. V komentech to potom máte, mám pocit, ale že já, když jsem koukal na vysílání na Xavera, na tohle, tak ty komenty byly vidět, já nevím, jak to je. V telefonu jsem na tohle to nikdy nekoukal, já mám rád pohodlí při takovýchto věcech, takže se pohodlně doma usadím, zapnu si to do televize a v klídečku se na to koukám doma. Já si neumím představit, že ti lidi drží ten telefon v ruce 40 minut nebo kolik, teď právě třeba, a koukají na to, nevím, stále se mi množí dotazy, proč to netočím na široko. Sám bych to rád natočil na široko, aby bylo hezčí pokoukání. Následně potom na Instagramu, na YouTube. Tímto bych tady mohl se zeptat, přátelé, vyzvat. Pomozte mi rozhodnout, co bude rozumnější. Ti, co se na to koukají v telefonu, samozřejmě budou říkat, točte to na vejšku. Ale když se podívám, že teď momentálně tady je 389, bylo tam před chvílou přes 400, to je 400 lidí proti těm tisícům, které to vidějí potom. Jestli to třeba není sobecké, zase učiním, jestli bych to neměl radši přeci jenom točit na široko. Těhle pár si prostě telefon v ruce otočí a ty tisíce lidí, co to potom sledují na Instagramu, na YouTube, budou mít daleko pěknější zážitek z procházky po Blešin trhu, širokou úhle televizi. Pro některé dokonce 3D si můžou doma udělat. Kde jsem? Tady jsem, otočím, výborně. Já jsem si tak pěkně nachystal, kudy budu chodit. Takže přemýšlím, přátelé, že udělám nějakou anketku, něco, protože mě samotného nebaví se na to koukat. Potom ze záznamu, když mám jenom úzký pruh uprostřed televize. Pardon. Nějaká soukromá záležitost. Tak to tady proběhnu. Takže děkuju. Tak už se o tom nebudu dál bavit. Jsou lidi, kteří... Hele, teď ne, teď až to dotočím, jo. Tak kolikrát mě chcou se na něco zeptat přímo na místě. S dovolením, děkuju. Ale já vás nebudu zatahovat do místních nějakých problémků nebo dotazů. Já to dělám především proto, abyste se krásně prošli po Blešáku, podívali se, co vše tady můžete sehnat, kde přibližně některé ty místa najdete, když vyrazíte hned. Takže každá zastávka je jenom zbytečné zdržení a přijdete o další pěkné zboží, které byste mohli vidět. Tak děkuju. Takže na tu motorovou. Je, škodí oči vidět to, já jsem ji tam koukal, já jsem ji tam neviděl. Motorovou pilu. Ale já vám můžu doporučit pro lidi s motorovými pilama, ať zase jako vás nenechám úplně na holičkách. Když se podíváte teď na nově fotky na Facebooku, jsou tam z rezervací z dvojitýho V. A je to někde uprostřed, tuším kolem 50, ať nekecám. To teď jenom si takhle zjednodušu, když tu pilu nenajdu, ať vás zase nenechám úplně na holičkách. A mám tam vyfocenýho prodejce, který jezdí naprosto každý víkend, má rezervaci na tom dvojitým V a specializuje se vysloveně na motorové pily, motorové sekačky. Ty kola jsou na prodej nebo už jsou prodané? Prodávají se za kolik? Jo, to jsou elektro, už to vidím. Aha, takže za 30 takovýto elektrokola. Pokud někdo máte zájem, skočte do auta. Dneska pána najdete na jednoduchým V. Si chytře zakraje přímo ceduly 87. Takže dnes na jednoduchým V87 prodejce s těmito
elektrokoly za 30 tisíc. Tak, kde jsem to skončil, motorové pily, takže na dvojitým V. Udělal jsem fotku, má tam tuším sekačku zrovna u toho. Já se na to když tak kouknu, odpovím vám do komentu určitě, jak vás nenechám na holičkách. Případně, když se tady na tu motorovou pilu doptám, tak vám určitě odpovím do komentu. Ještě jsem nenechal nikoho na holičkách, snažím se všem odpovědět. Přátelé, čas se chýlí, mě to vychází přesně na konec ulice. Takže krásně dojdu. Kde to najdu přesně, prosím pěkně, Blešitrhy u Elektry 7, na Praze 9, nejbližší metro tuším Hloubětín, z druhé strany nádraží Libeň. Normálně máme i svoji kivadlovku, která nám z Hloubětína jezdí a převáží lidičky sem k nám. Teď bohužel ulice Poděbradská rozkopaná, natahují tady nějaký nový plynovod nebo co to dělají. Dělají to samozřejmě standardně po Česku, takže už měsíc a půl rozkopaná ulice. Nám to samozřejmě způsobuje hrozný fronty při výjezdu i při nájezdu. Nejhorší je to při výjezdu, když byl sobotní krásný, ahoj, ahoj, Blešák s nějakýma 35-kama, tak ti lidi nám tady v těch autech omdlívali. Snažili jsme se, měli jsme pár tady zákaznic, které byly v pokročilém stavu těhotenství, takže jsme se snažili je do protivky. To se zase nelíbilo těm, co přijížděli, že museli uhýbat. No prostě masakr, přátelé, masakr. Už aby ta Poděbradská byla opravená, nám to tady brutálně komplikuje situaci. Tak, helejte, motorovou koloběžku, píšete to teď. To znamená, že je někde tady blízko. Já bych ji musel mít na dohled, abych tam šel k tomu, protože opravdu už je čas nejvyšší. Já ji nevidím, ale až to dotočím, půjdu se tam zeptat a napíšu vám hned, pokud to tady objevím. Každopádně, přátelé, buďte trošku tolerantní. Když kolem něčeho, dobrý den, když kolem něčeho projdu a nestihnu si toho všimnout, protože zrovna se vyhýbám lidem nebo na něco odpovídám do videa, tak se na mě nezlobte, že se tam třeba nevrátím. Já se budu snažit vyhovět všem. Tak, zase jsme tady v kousku toho farmářského. Máme tady přece poslední kousek Blešáku. Tak vám ukážu. Už z dálky vidím krásný gramofon. Na tohle se ještě kouknem, pak se s vámi rozloučím. Poběžím dopředu se podívat na tu motorovou pilu, abych aspoň napsal do komentu k tomuto videu. To zkusím ještě dneska tam vpálit, jak ho natočím. Nebo jak mi vlastně zůstane už na stránce, tak to tam zkusím tomu hned dát. Zeptám se na ten gramofon, co za něj? 4,5 tisíce. Rouška. Proč tady zase mluvíte o rouškách? No někdo buď to se teď vrátil od někud zdaleka. Roušky tady mít nemusíte, dneska určitě ne. Ta vláda to má tak načasované, že dokáže poručit i koronaviru a řekne mu, od pondělka se můžeš pokoušet šířit, od pondělka budou roušky a dneska nikdo nic nechytí. Proto sám říkám, že už je to nesmysl, už na to nevěřím. Vítal jsem karanténu, vítal jsem tyhle věci, ale když vám dovolí vycestovat a zase tím celou republiku pošlete do karantény a nebudu to další říct, už se zase rozčiluju. Takže přátelé, poslední záběr, takový to malý ledničky. Po čem jsou ty ledničky? Po 500. Pětistovku za takovouhle krásnou ledničku. Automatka? 1500. Jste schopni to i odvíst? Ano. A záruka? Taky. Přátelé, další z skvělých prodejců. Naloží, odveze, záruku vám dá, dnes ho najdete na jednoduchým E4. Přátelé, čas tačí, já se s vámi rozloučím pohledem na něco hezkýho, něco blešáckýho, to už bych šel asi moc daleko. Takže přátelé, ukončím to takto, 333 sledujících, zrovna krásný čísilko.
Přátelé, přeji překrásnou neděli, těším se na příští sobotu, v 9 hodin se zase uvidíme. Přátelé, přijďte, ano, tady paní píše, má hned chuť utrácet, přijďte, jenom upozorňuji, bankomat zlobí, vyloženě okrádá, dávám 50 Eček za 2000, takže doporučuji přijít s nabitou peněženkou, ať vás tady neokrade automat. Přátelé, končím, přeju všem překrásnou neděli, úspěšný pohodový týden, Plešitrý u Elektry, Božičko nejlepší.